tohle bych doma opravdu nedělal. Michal, sakra. Co je? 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 Kdyby jsi se viděla, jsi se tvářila. Kde jsou ty dveře? Kam? Jen. Dobrý den. Dobrý den. Máte tu veselo, viď? To je její spolužák. Jenom spolužák? V nemocnici za tebou přece bylo s takovým tím... To je jenom kamarád. Kamarádů není nikdy dost, že? Ona to bude spíš taková tam... Koketka Lolitka, že? Je to velmi slušná dívka. Chce studovat medicínu. Nemá kde bydlet. A my jsme rádi, že ji tady máme, Vladimíre. Takže teď tu máte dům u tří děvčátek. Pardon, já přinesu cukr. Ale říkal jsem Jarmilce, že jste ten podnájem měli nabídnout někomu jinému. Studentka vám přece jenom mnoho nezaplatí. Ona nám neplatí nic, pane Honisi. To by bylo nemorální brát peníze od dítěte navíc v takové situaci. Samozřejmě. A jestli mohu poprosit, milostivá paní Vladimíre, říkejte mi Vladimír. Krásný porcelán. Po mé babičce. To je vidět. Cená starožitnost. Ostatně, tady je mnoho velmi cenných starožitností. A nebojíte se tu? Sami dvě? Měli bychom. No tak, v dnešní době muž v domě se vždycky hodí, ne? Ne, chci říct, že dneska nemůžete vědět, koho si pustíte do domu. S jakými úmysly, kdo přichází, že? Ale upřímně, není to škoda, milostivá paní. Na té garsonce jste mohli velice solidně profitovat. V dnešní době být příliš velkorysý... Ne, promiňte, ale to je trochu naivní. Pokud bude ta vilka naše, pane Honisi, tak s ní budeme možná nakládat trošku naivně, ale v každém případě po svém. Andaluzský pes, zlatý věk, říká vám to něco? No. Felipe? Buñuel? Surrealismus? No, prosím. A co surrealismus v literatuře z Gafasova? Eliár, Breton. A co Češi, Koreni? Volker. Tradiční formy, jako zrovna Volkerovy balady, byly pro surrealisty jako červený hadr. Takže druhý pokus. No, zalovíme v paměti. Já soudím, že... Pardon, promiň, že ruším. Prosím tě, můžeš se jít na něco podívat. Ale prosím tě, hned teď, jo. Hned jsem zpátky. Tak vytrvejte. Podívej. Ne, co je? Je to na všech chodbách, záchodech, úplně všude. Ježe Kriste. Nemodli se, za chvilku bude zvonit, dělej. Medičky,
Zuzano, co jsi to fotila? Ty se zbláznila. Zuzano, pojď se mnou. Paní profesorko, to je z toho vašeho kroužku? No tak to já bych tam chodil taky. Jak se asi tak tohleto platí? Za to má tolik, co ty vyděláš za půl roku dřiny. Co tě to prosím tě napadlo? Potřebovala jsem si vydělat nějaký peníze. A to nešlo jinak. Posaď se. Děkuji. Já jsem vyzkoušela všechno možný. Víš, co jsem ti říkal? Abys neudělala něco, za co by ses pak musela stydět. Ale za tohle se snad nemusím stydět, ne? No doufám, že si nic horšího nevyváděla. Ne. Ne, já bych fakt nic jiného nefotila. Musela si přece počítat, že se to někde objeví. A to byl jenom takový kalendář. To se vůbec nemělo nikde prodávat. A nemáš tušení, kdo to tak mohl vylepit? No, možná jo. Tak do. Jak chceš? Chce jít na medicínu a fotí takové. Jak se na ní budou teď kolegové dívat? Sama jste slyšela ty řeči. A spolužáci. Prosím vás, těm se na těch fotkách naopak líbila. No to věřím. To tak neberte. Dneska se tyhle věci berou úplně jinak. Počkej. Já ti pomůžu. Počkej. No tak, tak. Na. Dík. Ahoj. Čau. Aby ti nezaskočil. Ach jo, to mě by to nikdo nenabít. Myslíš, že by se na celý země kvůli nenašel fotograf, který by měl zájem? Jeden možná jo. Slintář. Lidi, pozor! Potlesk pro naši super sex bombu. A já chci podpis na intimní sféru. Ale bez poznámek, jo? Jsi pěkná mrcha. Hnusná, zákeřná mrcha! Ale já jsem to neudělala, Zuzano. Nekecej. Ty fotky dělal tvůj táta, tak kdo jiný by to sem dostal? Já nevím, ale já jsem to tady fakt nevylepila. A kdo jiný? To se zeptej spíš Michala. Já jsem to CDčko dala jemu. Cože? Jaký CDčko? No to s jejíma fotkama, aby si viděl, koho jsi nabalil. Ne, ne, já ty fotky vidím prvně v životě. Ty to tady rozvěsíš a pak se to snažíš hodit na mě, jo? A proč bych to tady vyvěšovala si já? A kdybych to stihnul? Vysot, ty seš normálně zákeřná lhářka. Závistivá kráva seš. Ty drž hubu, Koren! Katka by tohle Zuzaně nikdy neudělala. Ne. Máš vztek, že jí Michal nechal. Ty radši mlč, prosím tě. O tobě si myslím taky svý. Víš co, ty seš fakt na hlavu. Tváříš se tady jako super kámoš a přitom seš úplnej idiot. Jo, seš úplnej idiot. Zopakuj to! Za bordel! Co se děje? Tady nic. Co se rvete? Honza normálně upadl. No Koroň mu chtěl pomoct a upadl taky. No takhle. Aha.
No jo, no dobře, no. Takže všechno v pořádku, jo, pánové? No jasně. V pohodě. Tak bacha, jo, žádný rvačky. Bacha, jo. Fakt, kluci, bacha. Už má dušička pokoj? Když se pomstila? Co? Co to děláš? Můžu? To byl tutovej nápad s těma fotkama. Tutovej. Ale já jsem to fakt nerozvěsila. Jo? A kdo ti to uvěří? No kam běžíte, Erhartová? Už zvonilo? Taky se běží někam vyfotit. Katko, co se stalo? No tak, co je? Ona si myslí, že jsem tady ty fotky pověsila já. Počkej, kdo si to myslí? Zuzana. Prosím tě, to se vysvětlí, neboj. No, to bude dobrý. Proč já jsem vždycky ta druhá? Ta druhá, ta na počtu. Proč mi všichni tak ubližujou? Prosím tě, to přece není pravda. No, no tak nebreč. No, hm? Co? Katko, prosím tě. Ale strci to někam, jo? Podepíšeš se mi. Zuzko. Nepůjdem aspoň na svařák. Já nemůžu, já musím ještě do té agentury. Dík. Já se zítra pokusím kolegům nějak vysvětlit na poradě, že to udělala ve finanční tísni. Dobrý den. Dobrý den. A konec konců už dítě dospěla a nic tak strašného se nestalo. Jsem ráda, že to takhle berete. Bohužel teď dost polevila v prospěchu, takže leckdo by se po ní možná rád svezl. Já bych ostatně nebyla jiná, kdybych ji neznala. Ježíš. Promiňte, promiňte, pane řediteli. Naschledanou. Naschledanou. Vladimír, to mám radost. Opravdu? Opravdu máš radost? No. Nevyrušil jsem tě náhodou v příjemném rozhovoru s tím. To je přece náš ředitel. Co je obyčejný bankovní úředníček proti řediteli, že? Vladimír, vždyť má 4 děti a dokonce vnouče. Promiň, promiň, ale... Já na tebe strašně žádný. Ty nevíš, co všechno pro mě znamená, Šarmilko. No tak, Vladimír. Dobrý den. Skvělá práce. Fakt skvělá. Hele, a víc nedáš? Pane, jo. A opovrš se někomu něco ceknout. No tak v tom případě příplatek za mlčení. Cože? Jsi nějaká oprsklá, ne? Ty mi taky neplatíš, když ti kryju záda doma před no, našima. No, blabla. A ne, že se vrátíš až ráno. Hele, Béďo, já... Opravdu, teď mě znáš, já na tyhle ty konkurzy nejsem. Já z toho mám... Jo. No tak jestli je to... No to víš, že to budu muset. Dobře. Dobře, tak ahoj. Milostivou paní, chtěla jsem vás požádat. Mohla bych odejít dneska dřív. Vnuk má narozeniny. Tak jsem slíbil, že zajdu za ním do školky. Půjdeme na pohár. Samozřejmě máš. Já jsem si stejně chtěla objet ještě nějaký nákupy. Dělal jsem ráda hodit. Ne, to nemohu přijmout, ne. To je to nejmenší, máš. Tak. Děkuji vám. Ale... Aha. To už bych asi neměla nic pít, že? Neměla. No.
máte rozpis všech akcí, kterých se musíte zúčastnit. Prosím. Ale to je každou chvíli něco. Já myslela, že to tím dnešním večírkem skončí. Ve smlouvě máte přeci, že se v rámci honoráře musíte zúčastnit všech promo akcí. A ten honorář není malý. Dokonce jsme vám ho i navýšili. A za to pak musíte taky něco odvést. Nejenom svlíknout tričko. Vy jste to nečetla? Tady máte přesně vypočítané i sankce. Vidíte? No jo, ale já na to nemám ani žádný šaty. O to my už se postaráme, Zuzanko. Nebojte se, bude to úchvatný večer. Takže letos nebudou moc pro děti udělat ani toho Mikuláše. Školka na to prostě nemá peníze. Prosím vás, Máše, co je drahýho na Mikuláše? No, loni pozvali divadílko, vnuk se tak těšil. No tak, naschledanou. Naschledanou. Mášo? Mášo? Počkejte. Dneska jsme zpátky. To by od vás bylo samozřejmě velmi hezké, ale přiznám se, že nechápu, proč, paní Koreňová. Vy tu přece děti nemáte. No, tak co není, může být? Ne, opravdu, kolik byste na to potřebovali? Loni nám stačilo 7 000. 7? No, kostým je drahý a... Ale kdybychom udělali menší pohoštění a jenom takové symbolické dárečky pro děti, no, tak... Ne, uděláme velké pohoštění. Budou dárečky pro všechny děti a bude i to divadílko, jako bylo loni. Ať je to krásný. Co to děláš? Já se odstěhuju. Ty chceš od nás? Ne, ale když jsem vás tak zklamala. Zuzanko, to přece není žádná tragédie. Dneska se tyhle věci berou úplně jinak. Zůstaň u nás. Prosím tě. Takže... Vy se fakt nezlobíte? No, šok to tedy byl, to jo. Nakonec si rozpilá. Jo, ale mamince, prosím tě, nic neříkej. Ona by to možná nepochopila. Mikulášskou besídku? No, spolíhám na tebe. Třeba by od vás ze třídy někdo šel za Anděla nebo za Čerta. Platím královský. No tak Franta přijde dneska na matiku, tak já ho poprosím. Vidíš. A kdo bude Mikuláš? Doufám, že ne náš táta. No, to je spíš Bůh všemohoucí. Tak já se pokusím někoho sehnat. Já ti mám takovou radu. Když můžu udělat něco pěkného, víš? Já vím. Pro ty Mrňovský je to zážitek na celý život. U nás doma, když jsem ještě byla malá. Dáte si někdo se mnou? Jo, já si dám. Ty jo, to věřím. Děje se něco? No nic. Akorát ze sklepa zmizelo asi tak 50 litrů vína. 50? No já myslela, že je to tady pro nás, pro všechny. Tak si někdy dám k obědu. K obědu. 50 litrů. No to snad myslíš vážně. Hey. Otec, prosím tě. Prosím tě, mámu z toho vynechaj, dobré? Počkej. Ne, já jsem tu mal žůr, keď jste byli v Taliansku. Cože? Prostě jsem si pozval zo pár spolužiakov a
Neustrážil jsem to. Ty jsi to věděla? Já jsem... Ne, ona o tom nevěděla. To jsem snad snívala toto. Tak já mu výslovně zakážem žůr a nakonec mi partia pubertákov vyslope celý 94. ročník Bordo. Počuvaj, výborně, tak můžem ti povedať, že tak toto by som si já v tvojom věku skutočne. To, aby si si zapamätal, že keď něco povím, tak to myslím vážně a ty to budeš rešpektovat. Krejde si vzájemný závěc, že ti to není trapný. No to snad... Moje žena. V reklamě na buchty. Zbláznila se. Jo, tak tohle je ten tvůj profesionální návrat. Buchtavika. Gratuluju, skutečně super kambe. Sladká jak maminčino pohlazení. Ta já bych zasloužila opravdu. Víš co, já půjdu a řeknu tatínkovi, že jsem to vypila já. Ale to nebylo 50 litrů, víš. Ne, nech to bejt. Mě tak mrzí ta tatka. To bych si zasloužila já. Ale to je fuk. Ne, je to jedno. Děkuji. Ty jsou krásný. To je nádherná holka. To je Zuzka Zalbachová. No tak co je? Poslyšte, já nejsem žádný despot. Já jenom chci, aby některé věci v naší rodině měly svůj řád. No. Tak pojďte se už najíst. A Simonko, ty si pospíš, ať zase nepřijdem později, jo? Hezký dobrý večer, dámy a pánové. Je mi ctí, že vás mohu jménem společnosti Filexy přivítat na dnešní galapárty uspořádané na... Nebojte se, oni vás neukousnou. Společnost Filexy tak chce zahájit novou... Už jste se šlo někdy postavit před lidi, kteří se vás prohlížejí nahou? No to ne. Na úplný začátek mi ale dovolte, abych sem k sobě na pódium pozval generálního ředitele společnosti Filexy, pana Armanda Francisca Verdiho. Good evening. Zvu sem k sobě i zástupce reklamní agentury Universalis a zároveň uměleckého vedoucího projektu pana Michala Michálka. Hezký večer. Autora celého kalendáře, fotografa Ondřeje Erharta. Hezký večer i vám. A samozřejmě i dívku kalendáře Filexy, slečnu Zuzanu Hazelbachovou. Je, ale to je ta Michalova spolužačka. No jo. No, taky je to holka těch lidí, co nás tak zdrželi se stěhováním. Aby si promluvit se Zuzanou, zase někam šla. On se zničí, třeba neudělá ani maturitu. Ale z té poslední prověrky měla dvojku. No, jenom jestli trošku nenadržuješ. No dovol, mami. Snad znáš moje zásady, ne? Jo, tak víš, tvoje zásady. Jednou je tady bez matky, tak by si měla dohlídnout, aby třeba... Co? No, může se dostat do špatné společnosti. Ale, maminko, Zuzka je dospělá, rozumná holka. Co, Vladimír? Něco nového? No, dneska na mě čekal před školou. A představ si, když mě viděl jít s naším ředitelem, tak na něj strašně žárlil. Kvůli mně někdo žárlil. Ty tak roztomilý. Milunko, já z něj mám divný pocit.
A představ si, že já za ten nádherný kostým zaplatím 3000 na den. Rozumíš? Se dvouma andělama, se dvouma čertama, já se v pohodě vejdu do šesti. To je úžasný. Jo, představ si, že jedny ty křídla jsou z originál filmu, já nevím, z jaký, ale... To by to vadí? Co? Jestli tě to vadí. Zaplat si třeba 10 mikuláš. Co chceš slyšet? Dáš si křídla na kšandy a Michal si nalepí pod nos vatu, prima. A nebudeme se o tom bavit celý večer, že ne? Fajn. Nemusíme se bavit vůbec. Dobře. Ale prosím tě, už nepij. Ty se opravdu dneska chováš obdivuhodně. Nejdřív nafackuješ Michalovi, pak se začneš navážet do mě. Gratuluju. Děkuju za krásný večer. Hezky si to užiju. Krásný fotky. Co by člověk neudělal pro peníze? Jiná dívka na vašem místě by byla pyšná. Jiná možná. Moc se tady asi nebavíte, co? Suzanko, už je po vás Hánka, kde jste? Autogramiáda na vás čeká. Položte to tady. Promiňte, promiňte. Pojďte, pojďte, pojďte. Říkali jste jen pár kalendářů a tady to má skoro každý. Protože tady skoro každý je náš zákazník VIP. No, tak pojďte, pojďte, pojďte. Ještě tam zůstal. Franta už odešel? Jo, jo, asi před Hoďkou. Slíbil nám, že půjde za toho čerta. Out. To je já doufám, že se mi podaří Zuzku přemluvit na toho anděla. Je, to by byl nádherný andělíček. Ona tam byla taky, víš? Jo. Na tom večírku. Představ si, že profilek si nafotila parádně jak ty. Mua. Co je ten, že fotí? Jo, vím. Na kalendář. No? Vážně. Nádherný fotky. Dělal je ten rád. Šikula, vážně. Mami... Mami, prosím tě, brzdi trochu, jo? Dobře. Já jenom musím zapít tu škytavku, víš? Tak dobrou noc. No tak, Zuzanko, noc je ještě mladá. Sajte mi někde na koktejlček. Jistě.
Ne, já musím ráno do školy. Ale Zuzanko, nejlepší škola je přece škola života. Zuzanka má zítra písemku. A referát z Božky Němcový. Zuzko. Nechce se prosit, Zuzanko. Zuzko, pojďte. Pánové vás určitě omluví. Pojď, jedem. Kam to vlastně jede? Tak děkuju. To je dobrý. Tak kam to bude? K vám. Teda vlastně kousek od vás. Ale. A už ne na sídliště? Ne. Taky byste tam nechtěl žít. Podívejte, já se nechci omlouvat, Zuzko, ale nikoho z bývalých nájemníků jsem nevyhodil na ulici. Všichni dostali slušné byty. Jenom vaši rodiče tehdy chtěli byt a ještě odstupné. To nebylo moc fér, když sami dlužili na nájemné. Nemyslíte? Nejnovější mexická restaurace. Bum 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 bum. Co pak? Někdo známý? Ne. Naši nejnovější mexickou restauraci. No vlastně jo. Táta. Vy jste ho nepoznal? Ne, to jsem ho opravdu nepoznal. Už skoro rok nemůže sehnat pořádnou práci. A profese? No, zedník, teda hlavně štukatér. No ale teďka se mu nějak nedaří, takže občas dlužíme na nájemný a nechováme se moc fér. Ještě neochutnali. Prosím tě, promiň. Já jsem poslední dobou nějaká podrážděna. Nezlob se. Ahoj. Ahoj, Joky. Ahoj. Tak co? Jaký to včera bylo? Blbý a nekonečný. Máma taky říkala. Jo. Ale to jsi mi mohla říct, že jdeš na takovou akci. Naše by mě bývali vzali sebou. Míšo, buď rád, že jsi tam nebyl. A tvoje mamka tam byla taky? Jo, ale vypadla dřív. A co táta? Nebalil tam nějakou prsatici? Ne, myslím, že tam vůbec nikoho nebalil. A dokonce mě pak hodil domů, aby se mi něco nestalo. Jo. Co? No jo, Brune tu by takovou péči neměl. To. Mám pro tebe neodolatelnou nabídku. Co kdyby jsi na sebe oblíkla noční košilku, na záda křídílka a předvedla v jedné školce profesionálního anděla, co? Já anděla? Profesionál. Tatko. Dobrý den, co ty tady? Já jsem s váma chtěla mluvit. Chvilku jenom teda, pane profesore. No. Já jsem vám chtěla říct, že... že si myslím, že... to včera... že to bylo osudový. Osudový? Jak osudový? Jako neblázni, tohle já nemůžu. Já vím. No. Já jsem vám chtěla jenom říct, že...
Jestli byste třeba nechtěli se mnou zítra na koncert. Do Futura. Já tam teda asi určitě budu. Ve Futuru. Jasně. V 7. Maminka normálně přiveze ty kostýmy do toho, do školky a tam se převlíkne. Hele, Míšo, a nemohla bych taky, nechceš řeckýho andělička přičmoudlíčka? Jo, klidně. Ale problém je, že nemáme ještě Mikuláše. Aha. Ahoj. Vítám. Byl jsi na tom obec nějakou? No jo, s tou obálkovkou je to pravda. No a co budeš dělat? No to nevím, ale teď hlavně musím obsloužit zákazníky. Mikulko, obříka? No, děkuji. No tak pánové, co to je za čoru moru v takovým slušným podniku? Hele, a co pan Opelík, kdy to je jasný Mikuláš, ne? No jo, pane Opelíku. Ano? Nešel byste nám za Mikuláše? No, to určitě, a kdo bude v krámu? Pane Opelíku. No ještě vám budu dělat kašpara, ne? Ani omyle, mládeži. Nikolko, já jdu pro toho obříka. Dědo, je to pro malé děti ze školky. Pořádá to Michalova máma jako fakt parádní besídku. Já nemám čas na žádný blbosti. Já mám teď hlavu v pejru s kránem. Hele, přemýšlel jsi někdy o tom, že by jsi vzal úvěr? Úvěr? Banky se přetrhnou, v mým věku mě nacpat úvěr. Tak mi řekni, co chceš teda dělat. Ta obálkovka by potřebovala někoho, kdo má tintili vantili. Takovýho bych potřeboval sehnat. Myslíš jako společníka? No, ale takovýho, co by mě nechal dělat pomín. Takovýho... Tichýho? Jo, tichýho, ale pořádně prachatýho. Jenomže já takovýho nikoho neznám. Já bych možná o někom věděl. Michalův táta je docela ve vatě. Ale čerte, no. Tady máš toho obříka. Děkuju. Tak, mládeži, a v kolik hodin, že to je? Co? No ta besídka, co jí pořádá paní Koreňová. V pět to bude. V pět. Víte, já si říkám, když je to pro ty malé děti, tak ať mají taky nějaký zážitek, že jo? Takže jo? Já jsem pro pane Opulík. Tak, paní Mášo, ještě vám přidám. Opatrně. Pozor. Tak, ještě berlička. Tak, pojď tady. Pozvám hlavičku, ať nejste praštěná. No, vy jste jako výprava k velkofilmu. Nechceš si ty křídla přivázat na anténu? Já jsem tak ráda, že jedeš. Můžu si počít tvoje auto? Ne, Simonko, to v žádném případě. Abych ho měl plný korálku, bombonku a serpetiček. A ten blatník od posledka nemusí to připomínat, že ne? No, tak to jsem nějak nedomyslela. Míško, zavolej Zuzce a tý druhý, ať si vezmou taxíka, já jim to pak zaplatím. Jo. Počkej, tak hodit bych vás tam vlastně mohl. No. Yeah. Aby ty křídla za váma nemusely letět po vlastní ose. Ty jsi anděl. Křídla! Tak, já to přiházím k tobě. Jo, ale máš už si nech. Peťulko. Jo? Prosím tě, mohl bys vrátit Miškovi aspoň tu kameru. Aby mi tu besídku natočil na památku. No dobře. Michale, pojď si pro ty foťáky a poděkuj mámě. Je, díky. Počkej. Držíš? Držím. Díky, tati. A proč se nevdáte, princezno? Protože koktám! To víme, že koktáte. No, ale zase jste krásná, ne? Kašpar? Ano? Jestli mi nepomůžeš, tak ti nechám useknout hlavu! Ne, hlavu ne. No tak já budu volat o pomoc, pane Bože. Aha, nahoře mi nepomohli, zkusíme to dole. Čerte, ďáble, pekelná, pojď sem na můj pomel, teď! Fukuje! Čerte, no já jsem tě volal, ale teď už ani si z toho strachu nemůžu vybavit, proč jsem tě volal. A už si vzpomínám, potřebuji... Pane Koreň, dal byste si kafí? Pojďte,
jsou jenom malý židličky. Koktáno. No, a kdo to zlobil? Paní Koreňová, prosím vás, mohla byste nám jít pomoct? Chviličku. Udělej si pusinku červenou. Fuj, červenej mi. Dělat se krásný. Vy jste krásný. Já potřebuji ještě rtěnku. Pošli to sem. A to červený. Simonko, tak co je? Koupila jsem učitelkám pár lahví, víš, aby měli taky dárek. Sedni si u nás. Vy jste jako Židej. Taky jsem. No to abych se rovnou pokřižoval. Tak, pojďte, ať vám to nevystydne, pane Mikuláš. Jo, a nechcete brindák na ten plnovou? Raději brčko, mladá paní. Vás musela manželka objednat rovnou na nebesích, ne? No jo, co by člověk neudělal pro děti? Patrně. Projdeš je. Vy jste pan Koreň, že? Hm. Já jsem opelík. Lahutky, potraviny, běžný sortiment, svačinka na Pohořelci, jestli neznáte. Tak to teda neznám. Já bych se vám docela potřeboval mluvit. Co pak? Já totiž hledám někoho jako jste vy. Partnera do podniku. Nemáte zájem? Myslíte o lahůdky? Tak to opravdu. Já se zabývám velkou obchodem, kosmetikou. Pane Koreni, jsou lidi, kteří si můžou dovolit dělat dobrý skutky, ale já mám jenom ten krám. Ten malej krám, nic jiného. No tak, až tady skončíte, tak si o tom můžem v klidu pohovořit. No, jsem říkala, že vám dám brindák, že jo? Já se omlouvám, ale jsme domluveni. Čerti, ticho! Tady nejsou žádné zlobivé děti. Ale určitě jsou. Tady jsme všichni hodní. Že? Děti, slyšel jsem, že umíte zaspívat pěknou písničku. Ano, pane Mikuláši. Tak, dětě, předvedeme tu písničku. Byla jedna káča, co se chtěla vrát. Co máš s tím, Mikuláši? Ale chce mě přibrat do firmy. To myslíš vážně? Uvidíme. On ti mi docela připomíná mýho dědu. Jsou krásný, věc. No. Škoda, že to nejsem jako maminka. Čerto na ní věděl, že smí tancovat. Hele, hodně, já ji vystraším, jo? Běžte. Je. Ahoj. Ahoj. Tak jste přišel, jo? No, přišel. To je dobře. Půjdem dovnitř? No jo, já už jsem koupila ty lístky. Jo. Já jsem taky něco koupil. Je. Ty brďo, ty je krásný. Děkuju. Já mu budu říkat čertíček Ivánek. Tak půjdem. Jo. Děkuju. Není zač. To je dobře, že jste tady. A tady ještě půdorys. Já vím, je to malý, ale na dobrém místě. Na sakra dobrém místě. Já vím, jak na to. Takový to knovhou. Jo. A kdybych mohl ještě všechny v ty obálkovce přeplatit,
Tak, nechtěl byste být společníkem? To může být zlatý důl, pane Korení. Věřte mi. No ještě jak silnou bude mít tu zlatou žílu, pane Opelíku. Ale už teď bych řekl, že na vlašském salátu milion nenasekáte ani do skonání světa. Kokrát! No vidíte, že kokrát! Čertu. No, my se právě potřebovali. Kdybyste nám toho koktání zbavil, ona je z toho taková nešťastná. Všichni princezna. Hele, Míš. A? Že bych mohla být klidně ještě anděl. Klidně. Nebo maminka anděl. Mojenko. Vždyť jsi mi říkala, že už nebudeš pít. Neboj se, já nebudu pít. Přísahám. To je jenom dneska, víš? Na oslavu. Jak se vám to nádherně povedlo, Míšo. Ty děti byly krásné. Krásné. Půjčete. Mámy, už nepij, podívej. Prosím tě. Podívej se ta holčička, to je cukřížek, bože můj. Míško. Bože můj. Promiň. Já vám podám hrozně. Ne. Jo, jo. Krásný. Fuj. Ty jsi tak smutný anděl, až je to krásný. To je skoro na fotku. Jo. Jo. Jo? Tak jo? Ne. Jo. Ne, takhle ne, mami. Pojď, vyfuť mě. Pojď. Sem. Pojď sem. Pojď tady. Tak ale musíš... tak víš co, kde... Poslední. Padla jen. Natáhu ruce jako ke mně, víš? Ke mně, no, ke mně, víc ke mně a pro sebe, pro sebe. No, zahal se. Dobrý. A ještě jednou, počkej, vydrž, takhle vydrž. Nohy stáhni a víc ke mně, více nadzvedni. Ještě jednou, takhle ze zhora, jo? Dobře, Sliška. Andílku. Dobrou noc. Pa.
Tichonce vše získat a nemít všeho dost. Jednou jen se zmýlit chtít a možná pro radost. Tichonce vše získat a nemít všeho dost. Všechno mít a všechno mít i svou nevinnost. Každý den mi týden dej, to se holkám zdá. Každý sen si sebou vem, jen tak se přežít dá. Sedli svou labu, co ti brání, s tou, co ztracenou v košilích bílých skočem mou, jen pírka z křídel zůstanou. Každý den mi týden dej, to se holkám vzdá. Každý sen si sebou vem, jen tak se přeží. Stop!